zásadní je o tom hlasování, já to někdy v rámci teďka během příštího týdne pracovního, tak to ukončím a zadám přihlašování, kdo bude mít zájem o ten specifický turnaj. Pokud by to byla ta 3v3, tak bych začal domlouvat další regimenty na to. To je asi všechno ohledně toho teďka k tomu samotnému povyšování. Klasicky, jako je u nás ve své obvyklí, nikdo v podstatě na povýšení, co má být povýšený, není. Takže začneme Tomem. Tome, předstup. Hodně na jistrpku. Ano! Tak to, Tome, ty jsi byl už povýšen, teďka je to jenom oficiálně povyšování na poddůstojníka, a to na Rastmastárého. A zaujmul si pozici Citrona u poddůstojnictva. Děkuji. Nefriendly, nebíč. jsem neporazitelný. Paul. Bruch, aha, on. Já. Naměřte do vzduchu a vypalte. Cítím se poštěn. Teďka předstup ty, Fregy, doběhni si. Já jsem předstoupit, jo? No jasně. Na kobereček. Na kobereček. Táni, vole. Tebe, Fregy, povyšuji na Zoldáta. Na Zoldáta? Ano. Ústý. Naměřte do vzduchu. Vypalte. Ostatní čuráci, co měli dneska být povýšený a nejsou tady, Charvy, ten je v pohodě, ten je omluvený. Karvin, vole, zaplý CSko a Overton, to jsem zase staletí neviděl. Jo, a mimochodem, Citron má nejprospernější postup v našem regimentu směrem dolů. Z důstojníka se dostal do mužstva už. Ještě aby odešel z group fighting týmu a klesne znova. True. Tak to má být, no. Hmm. To je správný, produktivní člen. Fregy, když tak si změní tagy, jo, máš úplně starý tagy. Pošleš mu to, Limete? Pokusím se, jo, tak to je doxa. To je produktivní člen, no, v společnosti. Hmm. Jo, a to píku, prosím tě, zaspamuj toho zapiho, vole. Zabáme, přijde ani za hovno, vole, to ani nemá smysl. No, tak já bych ho kikl, vole, tady byl jedinkrát čurák. Třikrát to byl, vole, zase. To je víc než Fregy. Ne, asi. Dvakrát. Měl by dostat povýšení. Fregy tady byl jednou. Drobečku. Já jsem tady na 4 krát. Já to bylo tak 50 krát už. By the way, BB streamuje, takže N-wordy dropujeme, jo? Náhrada moody, jo? Nigga. You said what, nigga? Don't hate me, nigga, cause I'm beautiful, nigga. Maybe we get rid of the Diaz haircut. Cítím se být zneustěný. Jako 70 si chceme hodívat, to jsou negři, takže... Dropku uděláš. Honisi, jak seš na tom na napojením na náš server? Už jsem tu. Jo, tak uděláš dropku, rychlej průchod pravidlama. Normální povely a všechno. Vypneš mapu nebo? Tak já to všechno změním, dejme vteřinku. Drobek on rampage, ty vole. Je to team deathmatch, když tak, jo. Okay. Topíko, pošleš mu tagy v lajku? Pak když tak? Všetci vyšte na yeah. První jednotku. Nebo jestli by si se mnou šel do jiný růmky, když tak.
To teďka neřeš, vyřešte povely, napojit se na server, na event může potom, to teďka nemá smysl. Takže mu máme jenom poslat tagy a říct mu jako vlajku. Jo, a vlajku, no. Teďka to neřeš, oni si jo, nejdřív povely, potom to. Jo. Draž mě se jim mladí. Dobrý, nechte se být, Lajno přede mnou sem. Takže hele, to je jednoduchý. Já bez prdele nevím, jaký máme taky z hlavy, ty vole. KSA potržítko Špatně. Tak jako to už jsem si našel, že jo. Svea potržítko Rex, potržítko Nick. No to je úplně celá jedna stránka. Jo, a to chceš být podůstojník, vole, nepamatuješ se ani skrovený tagy. Tak, ale zase vím, kde si to mám najít. Tak proč se ptáš? Já to jenom tak zmiňuju, že jsem retardovaný, abyste to věděli. A tak to je hezký. Jsem krásně zapadal. To je hezký, no. Sorry, nemám opravdu. True, true. To jsou schody, já nevím, co dělá, ale akorát prostě schody nikdo nesmí vydat za to baní před tobou, aby se nás ustřílil. Aby nás preferovaně nesela jednou kouli nějaká jenerovaná pičovina, jež jsme nezakázaný. Tak se to stává, Omega Lul. Zpátky na mě. Já tam říkám. Alo. Skoro jenom Olevo. Jo, tak dobrý, tak Ola, chtěl jsem říct Helu a Ola naraz a řekl jsem Hola. Hole? Jo, jo. Mr. Worldwide. Já jsem Pitbull, jo. Tak jo, to je dobrý, zpátky na mě. Že řekni čus. Německy. Čusík busík. Já chci umřít, ty vole. Chceš, může být já chci umřít, ty vole, mě se ty vole umírá IP tady. Mělo. Připravte se, zastaví na moji levé. Zastavte na moji levé tu. Tam ideální cíl. A pokud se musíš vždycky tak úplně se nasrat na toho posledního, aby nebyli mezery. Přesně. Stále to půjde na tělo. Ty vole. Ty mě si mě ušeli. Tak za mnou jdeme. Se ti předkluním. Jo, to víme drážit. Když tak jsem na konci, jo? Tak v tom případě revers teď. Otočí se a běžíte za posledním. Zatočit doprava teď. Zatočit doleva zpátky za mnou. Ten povol jsme podle mě v životě nepoužili. Které jako za to zatáčení? No, jenom při 1v1 line battlech, ne? Jo, tak on v normálním eventu se to ani moc často nevyplatí maximálně, že potřebuješ jako fakt jako vzít čáru a nevyplatí se ti nějak se otočit, jo. Rever zpátky na dropka, teď. Připravte se, zastavte na moje levé i pravé, zastavte na moje levé i pravé tu a balte. Rovnoměrně na obě strany. Uvartinu. Tak ještě něco? Myslím, že to nejdůležitější. Antikav. Nějaký antikav vyzkoušet, no. Ok. Yeah. Já jdu po info, jo. No, husíte už je pěkně v tom. Aspoň 4, tak ještě... Aha. 300. Ok. Tak to mě potřeba taky. Ok, a kam mám jít? Na druhou stranu mám si kavku. Ok, tak a tak za mnou jdeme. Antikraft to se udělá akorát kurkulem důstojníka a... Bruch, nechte mě čurát si. Tak antikraft na mě tu. Jdem zleva už. Xkem přepračně, to je přesně tak a musíš přímo do kruhu, nesmíš ta tak jako mimo to ti nepichnou. Tohle taky nemáš nice, dělat, to se nice pak nechci graby. Ale nice straight, vole, nice straight.
A kdybychom si to mohli dovolit? Tak jako vyměnit jednoho kafkaře. Nemůže se v této formaci střílet, jo, když tak. Vyměnit jo. Kafkaře za lineu, tak to je v pohodě jedno za jedno. Kdykoliv jsi na blízku, jak nemůžeš střílet. Dobře. Mám horní. Tak dobrý, čistko. Ale ten kaf, a ten antikaf funguje jenom tady, když máme vole tréninky na tohle. Já máme kafku. Jo, tím, to je taky hodně, no, že už normálně dám zpátky ten, jo. To, že neumíme kafku a hlavně ve třech lidech to taky jako i normálně za to, za, že jo, za eventu jako nějak ukočírujem, ale problém je, když ti jich najede šest a víc a prostě půlka lidí si dělá naprostý hovno, že jo, a pak to končí, jak to končí. Ani když je zlava morálka, až ní se rozutečou během pět. Exactly. To je jak nějaký skřetit, ty vole, pana prostě. Máš stále fregy špatný tagy, bys je změnit. A teďka hodně si ty taky. Jo, jsem se tam dal. No. Musíš svít do toho menu zpátky a tam dáš upravit. Přesně. Dáš multiplayer a pak tam je na upravit na hře. Nalevo máš postavičku. Jo. A rovnou, jestli se chceš pohrát, tak si můžeš ze sebe udělat neuvěřitelně hnusnou. Tak je spluky, tak on půjdeš tak, no. Okej. Tome. Ano? Umírat nechceš? A ty? Já jsem dostal jeden hit. No to nevadí, můžeš taky umřít. A ty jsi dostal tři, vole, co prostě chceš? Umři, vole, umři, prostě vykrvá se už. Máš tyhle měsíčky už. Obligátní menstruační žlut. Já přežiju čtyři hity. Jo, by the way, ještě ohledně toho turné, koukal jsem, že vede 1v1, když bychom byli 1v1, tak bych to viděl, že bych to prdl na to, na grupy a s dvojitou eliminací, aby si všichni zahráli i ty, co nejsou tak dobrý na to milíčko. A záleží podle počtu lidí, kolik by se přihlásilo, ale viděl bych to, že by to muselo být na dvakrát, že by jsme nejdřív zahráli grupy a potom ten, potom jakoby až pavouka konečnýho. Pašilance tady. Totální šílenství tady. To něco děláš, než co? Nemůžeš nic prostě, nic. Já trénuju kopání, víš. Nemůžeš nic prostě tady. Já jsem se naučil už kopat v tom milíčku dobře, ale jenom proti agresivním hráčům a chci se naučit kopat i prostě proti lidem, co si drží rozestup, že jo. Já to mám v banlordech. Můžu zvrátit tu vlajku? Tady to je taky neuvěřitelně OP. Švédsko. Vlajku Švédsko, modrý pozadí, žlutý kříž. Zavírám si vrátka už, ty, ale úplně se zavřu svěrač už. Vypadá to limit na 5 dneska. Ještě by měl přijít rabit. No, takže 5 na 9. Jo a Carvin, no tak možná i 6 budeš moc, uvidíme, jestli no, ráno přijdu tady, do vole, Ape nepřijde, vole. Ape mi nepsal a nemá to omluvený. To je řízek, zase, ty vole. Hrál jsi ho nisi nikdy na TV? Cože? Jestli jsi hrál na TV? Warbandy. To je ten lepší Warbandy. Jo, no, to je single. Jo. Single hra, prostě. Hra. Takže chápeš, že levým se utočí, pravým blokuje. Jo.
směry myškou. Nebo hrál si jakoukoliv jinou hru prostě. Směry myškou prostě klasicky, že jo. To dělal jsi za počítačem. Já znám, jenom jsem to fakt dlouho nehrál, takže možná budu ještě... Jo, jo, tak klasicky, že jo, blokování muškety, u mě jenom horní, spodní útok, pak tam máš různý drobnosti, jako je chamber, že dáte ve stejný čas útok a vlastně vyblokuješ útok útokem. Mm-hmm. A pak kopání, no, a pouk. Kopání je za sebe mluvící a pouk je prostě útok, který nic neubere. Mm-hmm. Záda, Tome. To jsi neviděl, Rabi. I'm dying, help me. Ale děkuji za to. To je kurva, už se nemůžu trefit. Ok. To budu do nohy, no. Tome, víc točit. To jsi mě trefil do kolena, no, to se může zvlát. Kurva, už to! Dobře ti tak? Ale doslova to tebou prošlo, vole, jak ti to nehytlo, ten kop. Prošlo to podle tebe, jak nůž máslem. Je dobře ti tak, vole. Si do něčku napíšu. Hezky, Fragy, hezky, hezky, jo, hezký kill. Jo, jsem regeneroval ty 3 měsíce. Jak to jde? Fregi se nezdá, tyhle, to je Masterchef tady. Tak. Vlastně Mojita Masterchef. Mojita. Jo, nevole. Ono. Budem, Mojita. Jedna ku jedný, hezky. Budem to piku. Odpočívej v pokoji. Taky se zdechuju, no. Záda Fregi. Já jsem chtěl, dobrý. Víc, co? Já jsem tu zase záda, pardon. Jsem opřed jak ten byl hrozivější. Tak ty mi tohle to. Bang, bang, bang. Záda někdo, nějaký Frantík, s kterým fajtím. Co mi lezeš, vole, husy to dozad? Mně se to nelíbí. Uzelí, jo. Co ty tady, vole, to píku? Co, kolik mi to dáš? Poznám už ty, vole, na míle daleko. Kolik to vydržíš, vole? Ty vole, jste se mě spikli, ne? Možná. Angličani posraný, jo. Ačkej, já to kršlím. No jo, dobrý, no. Kajo, dobrý, jako, dobrý, jsem nic spavnul, jako. Koho to zajímá? Komu to spíš, viď? No. Ty vole, záda. To máš, ty. Jdi se to do píče blokl. Nemůžeš nic, no. Spodní nebo co? Ne, dozad jsem mu dal, vole. Prošel jsem ním a blokl mi útok. Je to prostě beast, no. Se pozná prostě kvalitka. Chcípejte čuráci na ty záda. Který si vždycky učil dozad? Začněte se pomalu lidi napojovat. Na server, na event, je tady nad náma. Tak jo, no. Za 5 minut začínáme. Carvin, vypl už ty. A už mu píšu po třetí. By the way, dneska by měl být full, jo, event. Nevím, jestli jste důstojníci četli. No, já jsem předmělej týden. Zakrájíš, ty. Teďka jsem to někdy psal, že ten 50 českový a 16 se spojuje dohromady. To vím, že jsi to psal ty. Já jsem to psal přímo u nich, že by měl být víc. No, já jsem to sedmýho před 2 dnama. Já jsem to viděl, no, že 56, kam to se to rozpadlo. A tak jim to bylo mrtvý, nebo u nich to bylo mrtvý už nějakou dobu. Oni to měli horší než ty 16, jo? God save the queen. A ten pátek prostě bylo mrtě eventu, až moc, že jo? God save the queen. No, to už bude, no.
God save the king. Jo, by the way, lidi, ohledně sobotního eventu. Teďka nám začne obrovský točení. Zítra máme normálně event u 19. Techlineu a Lighty. Příští týden máme v sobotu u 33. Flex Spawning Line Only. Další týden na to máme zase u 19. Techlineu a Lighty. A další týden na to máme u 33. Síč. Děkuji večeře. Síč? Jebe? Tak jsme nehráli přes půl roku. Ale to záživný, ty vole, to bude. Nehráli, hráli jsme ho předtím, než jsme odešli na to, než jsme odešli na pauzu, tak jsme měli dva nebo tři eventy sídě. No. V pátek. Jaha, tak to jsem tu nebyl. A předtím jsme hráli u těch 33 ten síč, než skončil. Ale držbu, já ti věřím, rabi. Agresivní specimen tady to. To ti ta střední dokázala za ten týden a půl tak vytriggerovat? Tu úplně urval koule už, ty vole. Ale rabi, kde by mi první ani poslední, jako já. Tak u tebe to každý ví, že jo? Takový jako důmr docela, no. Hello. Přeházíš si to limita? Jo. Ber 6 lidí. Mám si jedno rezervovat pro Karvina, nebo když přijde, tak ho tam rovnou? Ne, tak si vem 5 lidí a pak si tam, když tak, já za tebou pošlu Karvina, jo? Ok. On se tam podle mě vyšel s vámi. Takže jednoho, kdo chce dělat gardu. Nehlaste se všici. Tak já půjdu. Jaká já, ty vole. Co obětuje vždycky? Klasiku dropku. Jo, ty šílené. Bereš první? Mhm. Po 50 letech takhle je nadspaný event. 50 na 50 a dalších 50 lidí ve speku. To bude třeba i hratelný. A tak ono předtím to bylo taky hratelný, jenom to chtělo, aby každá strana měla aspoň dvě liney, že jo? Ale když pak... Tak... No, na u konci... To tak nebylo, no, protože regimenty, jako byl Semínov a ještě nějaký regiment, co měli, že ty měli, myslím, Lighty a Lainu, tak tahali jenom, nebo chodili jenom za Lighty, že jo, a prostě té. Dělám velký spam všech lidí. No, nevšichni jsou ale lidi. Nějaký jsou tam čuráci, no. No, souhlasím. Spíš jako opice, no, docela, no. Takový jako lidopové, no. Urážíš opice, vole. Zase ne, jako, zase tak hrozně to není. Jde ti být klipovat na Twitchi? Hej, já nestreamuju, jako, že bych streamoval, streamuju jenom kvůli záznamu. Že mi to udělá záznam.
No já to chápu, a přesně kvůli tomu záznamu se ptám, jestli to jde... Mě to dělá záznam a já dám jenom exportovat na YouTube. Jo, však jo, ale já jestli se jako dá přímo i v tom, že... Hele, já ani neměním názvy těch streamů často, takže ani hru co hru, takže já vůbec funkce jako Twitche. Zapl jsem to, nevěděl jsem nikde klipovací tlačítko. Takže cítím nadějný streamer. Ambiciozní. By the way, včera chcípla Queen Elizabeth. My víme všichni už. God save the king. No, dobrej, Ben. Ti dám černý, ty píčo, jedna negrovská. Co to se děje, ty vole, kde si mi všichni? Adekvátní reakce na něčí příchod? True. Hlídej, jo, já to jdu zapsat. Přišel už i Karvin dolů, taky nás 16. To se nedá pracovat, hejtmo, kde se jim prostředí. True, samý čuráci tady. No to je prostě samý debil bveček, tyvo, jaká tam vzadu, tam jsou tam vůbec. To je hmětěná výjimka. To je úplně... Degrišovský tady. No. Tam se jde plveč si vedle sebe. Jde přesně, no vole. Ale jen tam vzadu, tam jako úplně... Tam vzadu, tam v rohu. Přesně tak. Vpravo budem, vole, tak na 90%. Tak možný je všechno, že? I když teďka, vole, je to s 50 českama, tak bysme nemusel být vpravo. Můžeš skončit, za chvíli jsem tu. Jo, jo, vlevo. Vidíš? Tak vlevo a tyhle první jednotku. Třeba. Vlevo první jednotka, 33. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Kdo je to? Tým jedna, to jsou ty Angláni? Jo, Angláni. Tým jedna je vlevo, když rozklikneš na výběr národa, a tým dva je vpravo. Počítá se to noc zva doprava. A ne jakou, nějakou orabáčů, no, takže tak, no. A hnedka první jednotku. Jo. Máš to v angličtině? Jo. Tak fraty, frat. No i když to je to samý v češtině, co? Teďka mi to došlo píče. No, to si to si to píše jinak, že jo? Číslo nebo v angličtině je v češtině, to je jasné. Klipy ten šipit. V angličtině je to vole nějaký kliky háky, jasný. Že se nestydíš, rabit, já tady mám s typkem pěsní souboje, ty mě zajebeš, vole, mušketou. Jak si spomněte, tak běžte na levo, pod kopec. Levá je ta pravá, by the way. Hle, no tak nic, ještě reset. Rabit, co tady šíří za dezinformaci? To se nedopadlo, vole, na tým severu, vole, zase. Tak prostě běžte pod kopec, necháme rabit hodit určitý stranu. Jo, rabi, jdi na druhou stranu, prosím. A jenom přejemnou sem. Dánský vlajky a řecká. Napoj se Fregi, bude kickovat spek, hejbni sebou, aby ti si mohl hrát. Je plný server, vole. No pak má smilu, no. Nic. Kde jste všetci do prdele? Kdo běžel s naší Artinou? Poběž za Artinou, jo. Hele. Tak za mnou jdeme. Není nás ani půlka. No, porci, pod... půlka je pod botomí. Pod kopcem jo, byla lajna, neběhejte. Neběhejte za Artinou. Pardon, no to, jo, v pohodě. To po... Jo, to je v pohodě. U tebe je to ještě to, ale je nás stále to. Je nás stále. Pohodě, honis, zadáme. Zastav to na chvílu. Zastav to, do piče se na tabu.
Můžu odejít, když je server plný, já nemůžu se joinout. Zastavte za mnou tu a čekejte. Kikuji z peky, tak zkus to chvíli. Honk. Nás čekáme. Jenom kolik nás je, no dobrý, můžem. Tak za mnou jdeme. Kdyby jsem teďka něco přiletělo už, tak... Tak to je chyba, no. O hovno, jsem tam. GG. Vlevo první. Se nemusel, asi nespavneš, ale si myslím. Teďka pro zábavu, když vole se spojily dva eventy, tak je zase problém, vole, že se nevejdou lidi na server. By the way, je tady Martiny, kdo trefí Martinyho, má malou bezvýznamnou hvězdičku. Už tam prý zase nejsem. Bruh. A byl špatný server. Jak špatný server? A nevím, co spolehal připojit vole půl hodiny a najednou mi to joinul na nějaký random server, kde bylo 6 lidí. Honiso, je to asi droplo napravo, jsou lighti, dropku. Drobe ti kao, no. Poběžte za mnou, jsem pod kopcem. Jsem doufal, že ti letí budou... Zastavte za mnou a přebyte si. Jsem doufal, že ti letí budou těch PGček, no, no, prej ne. To nevadí. Jo, mě se teď extrémně zvedl ping na chvilku. Jo, jo, někdo tě zastřelil, hele, takže... Poběžte. Hello, brother. Nechceš vzít mušketu? Běžte za dropkem, jo? Teďka za mnou nechoďte. Utíkej, Bibi. To jsou fucking problémy. Za tebou. Špatná lejna. Za tebou, kdo to tam běží? Jo, už. Mě jako nezabile, je to jenom na chvilku dropu, a mě to dalo zpátky. Zastavte na moje levé, tu a palte. V lejně, nice, limit, nice. Tak jo, přebyne střílet. Měl by být jeden volný spot na serveru, když tak. Bibi, neklikuj si ho. To furt píše, že server je plnej, jo. A za mnou dám. No smůl, no. Dopořil, je tady 199 lidí. Už jsem znovu. Mě to furt píše 200, vole. Ne, tady víc. 198. Teďka se napojil preobrazák, takže teďka bude plný zase. Teďka nějaká 115. Komplikovaný. Teďka jsme plný. Co budeme stěžovat, ty vole. Nevím na co, nevím na koho, ale jo. No oni teďka spojili ty dva eventy dohromady, že jo, a tamhle naši to. Spojili dva eventy dohromady a jak se jim... Zastavte na moje pravé, tu a palte. Jak si mají teďka víc lidí, než... Za mnou. Poběžte, mají víc lidí než to, mají víc lidí než spotu na serveru. Připravte se na zastavení na moje levé, zastavte na moje levé, tu a palte, na co vidíte. Nice. Tak ono jako nestačí, no, 200 lidí víc. Bibi? No. Ty mě ti to blbý těžně, znovu něco vytýká, to jste štěžko, až po té straně ještě.
A nespí to takhle, přesuňte se na mou levou sem. Zase? Je tam 201 lidí z 200? Halo? Někdo s admin heslem se napojil. OK. Vybí na levo. Tam levo! Dva jiny ne? Oni totiž... Přebíjne střílet. Když se normálně lidi přepojí ze slém a máš admin heslo, a server je plnej, tak tě to... RIP. Tak tě to nechá připojit, i když je server plnej. Zastal se na moji pravě tu a palte. Chci střílet vajně, BB. BB tě lajnet. Za mnou jdeme zpátky, za mnou. Ty jsi nepochopil, že jsem tady tý hry, že musí prostě střílet vajně. A předěl si tě, už si tak řík. Zastalte za mnou tu a přebíte si. Tak ne, pokračujem, schody na mou pravou. Jste jenom tři. Čtyři, máme to píka ještě. Já vyber si důstojníka. Jo. Jste tři. Tak zase jste tři. Měl by být místo, napoj se, čaroděj, rychle. Dobre, spamuj to, dělej. Cože? Se dobíží na modulu, který nemáš, co to je, vole? Jistné? Nemáš náhodou ty Artiny a dělej ty gardy. Zabejtnout. Máš náhodou teď nativ, ty vole? Jasný, dobrá, najte vy, ne? Špatný mod, hele. Mu najde ty servery. Teď mi to proč, že ten server nechce najít, vole. To najde všechny servery a má to tam přímo kolonku, kde ti to píše, v jakém modu to je. Už je to splný, na hajznu. A není tam na to vyloženě ještě nějaká specifikace, že je kompatibilní s modulem? Jo, to se dá taky zapnout. Já jsem klikl na nějaký špatný server, vole, nevím, proč mi to tam psalo, ale... Nějaký postižený. To můžu... Vormendy. Furt nic. Už si dva regimenty v chatu spamujou, že nemají všetci lidi na serveru, jo? Už dohromady 10 lidí, že se nemůže připojit. Tak jsem rád, že myslím si, kdo to spamuje, ale... No, tak můžeš dojít zítra, hele. Tak jo. No na tím můžu. Tak dojdu. Hezký event, ahoj. Přes píče dostaneš. Tak čau. Čau. Měj se. Někdo to teďka psal do chatu, tak měl celkem pravdu. Opravdu jsou skirmišeři celý nepřátelský tým. Jo, taky mi to přijde, no. By mě zajímalo, kdo všechno tam má skirmišery. A tady jsou... 56ky. Ale jako ani nevidíš, no, úplně. 56, 19. Do piče. A 2 KGL. To mi něco říká. Zůstal hrát ještě? Jo. Tak počaržujte to. Nájezd dropku, aspoň ještě jedno. Nechodil bych na to s mečem. Je jich jenom bude víc, to dáte. To jdu. Vedle. Drž tu lineu dropku a nic nedělej. Zatím vyhráváme celkem na to, milíčko. Jebe. Rip. Záda. Byl to střelen z těch záda, jo? Jo, myslím, že tě gangbangnuli ze předu i ze zadu naraz. Jo, beru to někam ochra. Jo, mám. Uh,
Jsou všetci na serveru, co jsou tady lidi? Já ano. Jo. Jo. A kdo říkal, že ne? Nikdo. No, tak já jsem rozuměl, že nikdo říkal já ne. Já jsem říkal já ano. Jo, tak jsem hluchý, no sorry. Ale to nic. Pak drobku, neběhej ke mně a počekuj, co máme za regimenty my u nás u Lightu, jo? Ok. Jsou Lighti. Lighti je lehká pěchota a to jsou typci, který mají většinou rifle a můžou si klekat a můžou být ve volné formaci, nemusí jako my střílet v lajně a chodit takhle ve formaci. Aha. A my jsme teda co, když chodíme v lajně? My jsme linie. Linie. Řádová pěchota. Přesně. A rifle je něco jiného než mušketa, jo? Jo. Bez bajonetu, ale přesnější. No, o něco přesnější, no. A s tím, že jak je bez bajonetu, tak můžeš zase nalevo do toho dělíku, tak můžeš útočit všema čtyřma směrama, ale nedává to takový damage. Prostě jsou vyznat tu střelbu. Tak když si sundáš z té muškety ten bajonet? Ten jo, můžeš... jako v neděli, když v neděli sundáváme ten bajonet, tak se ti to... Jenom? A zase nalevo do toho dělíku. Jo. Vidíš nějaký lighty? Nevidím, teď jsem to chtěl říct. Poběžte. To je od to nás, nebo? Ne, to není. Nikde nevidím ani, co by mělo připomínat. Nezapomněl jsme někoho? Asi ne. Ne, tam ten jeden tapek, to nebyl od nás. To byl Zino. Těžko poznat občas, my tak sedím tak strašně moc podobný. Takový freak show vždycky, no. Zapíku. Kvalitka, ne, 1.19 napsala, že máme lighty 51 a ty nejsou ani na tomhle eventu, prostě. No, já jsem to viděl, no. No, já přemýšlím jako, co tím myslel, protože nikdo nic takový tady není, ale jmenuje se tak ta jednotka, tak... Tak přemýšlím, kdo... Jo, někdo tam má 6 lightů, ale nevím, kdo to je. Hodně z dolajny, jo, trošku. Si trošku vybučuješ. Jenom, čekám. Dobrý. Jo, děkuji. Jako správná niga vybočuje. Tak nic neříkáme, jenom říkám, že... Zastavte na moji levitu a polte, na co vidíte. Jsou na druhém kopci. Volná... Omluv se, zapij. Rozkaz ten zněl jasně. Nemůžeš nic, no. Palte, na co vidíte. A zkuste nestrefovat naše. Zkusím. No tak proč tady není prostě, tady nemůžu zoomnout jako kdyby, jako v nativu. Tady nejde. Až chcípnu, tak já se schválně kouknu, kolik mají ty frantíci light, nebo ostrech, kolik má lightu a riflemanu. Naši lighti se rozhodli, že je skvělý nápad vzít si vlajku a medikám. Ach jo. Poběžte, nechte to být. Jdeme. Co to je za regiment? 16. Bruch.
Zastavte za mnou to a přebyte si. Tady nejsou 73, vole. RIP. To nevadí. A Moody je 83, že jo? A on nevšude. 50 českám nechodí. A vadí to všude. Poběžte. Koukněte se, když tak drobku se koukni na Karvenu tak, jo. Tam má místo KPL, KLP. Ne, jo, jo, něco. Ale to je škoda slov. To... Stává se... Karven in a nutshell. Rip, někdo nám zabil. No, Limit mi jednou ukazoval nějakou jejich konverzaci a jak Karvin píše, takže to... Tak je disgrafik, no. Všech jsme s ním pár dní byli, hele, to je. Zastavte na moji pravý tu a palte doprava. Vpravo, jo, jsou vzadu animáci. Takže on je jako debil, nebo je disgrafik? Je lehce mimo. Aha. A miluje zmrzlinu. Nepalte už, nepalte. Jsem četl, no, že by jí jedl tak 4x denně, no. Poběžte. Tak ne, tak zastavte na moji levý tu a palte. Na levý. Tak když se ti na nějaké páři tam vtěsnal, tak už se neser dál, ale běž prostě rovnou na konec, jo? Přesně. No. Přebyte si a nepalte. Zbraní to pak už nějakým zmatkováním, no. Poběžte, zastavte na moji pravitu a palte. Nice. Lajna, která chodí jak lajti. Paltec, jak můžete. Není na to třeba nějaký mod na ten zoom? Je. Jestli chceš, tak je v... Když si rozklikneš... teďka nevím, jak se ta sekce jmenuje. Nástěnku a mody. To je kafka, ne? Na Discordu. Jo, tady na Discordu. Přebyte se, nepalte. Tady na Discordu, když si rozklikneš nástěnku mody, tak tam v mod se jmenuje Power and Cartridges a má to tam jako jednu z funkcí, jo, ale je to jako, je to obrovský modpack a já jsem měl třeba problém, že jsem musel loadovat na plóniky na 4x, aby mi to loadlo, poběžte. Je to overhaul celý. Přesně, no, a jako je to fakt jako úplně předělaný. A je tam hodně věcí úplně jako předělaných oproti tomu dle, no. Je to vůbec povolený, když je tomu ťák. Já se ani nevšiml, že tam ta růmka je jako... Zastavte na moji levitu a palte. Jako je to povolený normálně na eventy, ale pak do... Nice. Normálně na turné, pak už to občas lidi řeší, palte, co můžete. Že třeba, protože to je... To se dá jednoduše abusnout, hlavně to přiblížení, že jo. Tak já nevidím prostě, já fakt nevidím, kdo je náš a kdo ne, kdyby... No to nikdo nevidí, no. Vlajky prostě, musíš se sledovat podle vlajek, jestli vidíš vlajku, tak na to nestřílej. Většinou to vidí jenom veletel, protože ten má... Přebyte se, nepalte a poběžte za mnou. Prostě musíš věřit, že tam, kam střílíš, tak tam prostě jsou nepřátelé, no. Že tam si ty... True. A ono stejně, ono to má takový rozptyl, že jako třeba zapiš, jo, střílel zadu a trefilo to prostě typky, který běželi v té roklince pod náma, tak jako, co s tím chceš udělat, že jo? No, zabít zapilo, taky možná. Bra. Ne, já tě mám rád. Já bych to zapil na zadu.
Mám upilovanou mušketu, to je normální tady ve svojí, to je běžný. Já mám poslední náboj do píče. Stupělý balonety, to je taky možnost. Gumový, no. Zastavte na mojí levý tu apalte. Ale vlajně. Vlajně borcí. Přebyte se, nepalte. Pardon. Nepalte. Pardon, to měla být. Oni už jsou tam naši. A poběžte do charge. Jsou tam poslední tři nebo kolik. No, by nás ani nevybili. Dávejte si bacha, no. Choďte opatrně. Jsi taky v lajně? Už chcípli. Tady už nemusíš v lajně na to. Na charge už nemusíš. Tam si můžeš dělat, co chceš. Poběžte za mnou. Jo, taky jsem jenkoval dropku. Schody doprava. Proběhně těma a pak schody. A můžete zpátky na mě. Tam totiž je nemácka Artina střílela, vole, já už jsem to viděl, že to klasicky dostanem, že jo. Máme přebyto? Jo. Okay. Help me, step officer, I'm stuck. A jak nic, tak jdeme s Artinou, no. Kde jsou všichni nemáce do hejzlu? No tak už moc jako není, no. Jo, tamhle běžej. Pokračujte beze mě, jo, píše mi rabit. Máš tu tyčinku do ucha, Tome. No, to je ucho štory. Když by ti se tuši. To je covid dost velký, no. Pojďte odřiznout ty, tady ty samotný. Ber si když tak pak dropku oficíra, nezapomeň na to. Jo. To musíme vyhrát, je nás dvojnásopole. No, vlastně jsme měli. Čaj. Čo píče, 3 kily, vole, 2x hitnu tejpka dozad a nechcí pne, čurák pojebanej. Tome. Ale zabil jsem jednoho, to je dobrý. Nemůžeš nic? Viděl ten můj ucho štoura, prostě potřeboval mě zabít. Tak jsme, to tak běžte z dobu. A jenom přeje mnou. By the way, kdo to odešel, nevíte? Z hovoru. Rabit tady nebyl. Jo, byl vlastně. Berte furt to samý, jo? Já myslím, že bude stejně řešit. No, bude, ale říkám proto. Map Changing Simulator. Vítej v hře zvané Map Changing Simulator. Je to velmi zábavná hra, kdy čekáš, dokud ti warbandy nevygenerují normální mapu na event. Stáhnu ten mod. Hra pro svou hodinu, no. Kterou? Burger, yes, burger. Taky víte, ne? Ten burger song, to je taky.
Jo, ten s tím, vole, no jak se jmenuje ten čurák? Nějaký Štefan, nebo jak se jmenuje? No, nějak tak. Jo. Strašný bizar. Morej, nebo tak nějak. Jo, jo, no. Forejt. Až je lajky, máme čím svoje riflemany. A to je úplně jedno z stejných, je, vole, třetina. To jsem chtěl, já se chci kouknout. No, u nich má 25 lidí má lighty nebo riflemany. Bro. A zbytek... Já se přepnu zpátky, že jo? Jo, jo. A zbytek je lajna, ale hraje si na riflemany. Dobrý clusterfuck. Ty vole! Pečenou díku jsem viděl. Kde se sejdem? Nalevo, jak se pamatuje, tak běžte nalevo. Bibi. Čuváru jedno špinový. Clusterfuck číslo 2. Oh my god. Bubeník tady, ty vole, no to mě poser. Bubeník. To je parná síla. Když tak jsem nalevo, borci, jo, já tě vidím, jak tě odváží tejpej. Neběhejte za drobkem, sejdeme se u mě. U toho nahoře vidím, mošketu. Černocha, co tady je. Tru, Černocha s dánskou vlajkou. To mě poser už, ty vole. To je dobrý. Tak rejstek simulátor tady bylo, nebylo. Mám lagy z toho už. Nervové lagy. Dobrý. A nabírám už to pak. Public hit, nebudem nikoho za... Kájo! Ale Kájo, to není za mý! Tak za mnou jdeme. Hele, Limif. Co? Co děláte? Důstojnická porada, nechápeš? Jo, tak já mám po vás bajonetu, taky urešil problémy hned. To je takový jednorázový argument. Tak když si chceš zavelit, tak můžeš. Ne, to zas ne, to je pohoda. Dneska nás tady jak sraček, to je pohoda. Je nás 8, vole, to je nic. To je jak, když v sobotu, vole, nás přijde víc na event. A tak on ještě 6 je nás, že jo, ještě záloze. A to já tak tomu by si nevelil, že jo? Tomu velí limit. Ještě máme důstojníky, 4, vole, tak to stačí. Malcolm tady není, vole, jsme tady jenom 2. Dřevě strašně rád velí, já ho znám, ten je pohled. Vůbec se nechce zabít potom. Vůbec po eventu denodenně nepodřezává šíly, že jo? Musí chodit do sauny, aby nikdo nevěděl, že brečí. Ty vole, vy jste mě doma, nebo co? Já jdu vás sa mnou, kurva. Tak to? Jsi kvůli tomu pořídil, nechápeš, ne? By the way, je začal dropku nový školní rok. Byl jsem ve škole týden a mi z toho totálně na piču, chce se mi brečet. Takže sauna? Takže na polovník už mě se renomaje méně než toto. To je dobré, to je dobré. Už jsem začal konečně se schodit na polovník, jenom abych si odpočinul, že to ne... Protože... protože mi fakt na hovno. Ty vole, to mezera mezi náma, to je na hovno. Po té dva typci tam běželi do pítě. S tím se úplně odříznutý od vás, to je úplně... Ale to jsem blíž minidropkovi, vole, to je... Au! Jsi kopnul! Chceš jak kuň, ty vole, to je za tebou nikdo a už... Zastavte na moji pravé tu a palte. Hele, to bude zlý. Dej vole, co furt do mě? Mám téč na zádech, nebo co? Tak dobrý, za mnou jdeme, za mnou, skoro nemohle. Run, Forest, run. Kurva. Jinak má někdo z vás Windows 11? Co, minus 11? Windows. Zpátky na mě. Proč by to někdo dělal, ty vole, ještě? Mě to nám zajímá, protože já jsem přišel poprvé na hodinu, kde jsme měli na kompech
A vidím a aktualizovali, jo? No, právě, vidím nový komplex, říkám, pičo, super, konečně se s tím bude dopracovat, zapnu to a vidím Windows 11. Zabolí. No. Zastavte na moje pravé tu, přebijte si a palte. A kde je Annie Martina? Netuším, ale na pravé mrtě nemáku. Tak už, už nepalte, už tam naší. A před náma za kopcem jsou taky mrtě nemáku. No, no, no. To vidím na kouli asi brzo. To musíš, to musíš. Do píček mě někdo hitl. Musíš prostě dostat koulí tep. Prostě tady jde celou pravou. Přebíháme typku. Ty jsi kukutí, vole, co se stavějou tady. Zastavte na moji pravé tu a palte. Dobrá střela. Ej. Ty nic neříkej, ty jsi tady tím začal. Oh, shit. Můžem? Jo, pal teda, ale. Já chci double barrel. Ale no tak. Tak za mnou, jdeme za mnou. Zastavte za mnou tu, přebijte si a ještě můžete zkusit vypálit. Na kopci! Za mnou, schody na mou pravou. Nepalte. Kafka, dobrý se střelí, tak nic. Schody doprava, borcí. Fuk ur Geneva Conventino. Tak je rád kopuluješ z Geneva Conventino. Jsme už jenom tři. No. Kdo to je ta poslední oběť, co to tam běží? Jsem já za váma. Jo, tak hejbni kostrou, jo? Už jsme asi v clearu. Tak zpátky na mě a připojíme si k té léně. Můžeme kartině zkusit. True. Bych řekl, že ještě bude žít. No, jo, jsou tam všichni. Ale to netrefí. Jo, tak hledej, že jo, po cestě, když tak. A už vidím, ale to je cizí. Kdyby něco, když otevřeš chat, tak běžíš rovně, jo? A nemusíš mačkat dvojitý Včko. Už někdo najíždí na ně. Tam akorát doběhnem a už si hit tam, co chcete. Tak. I am fast as fuck, boy! Gotta go fast. To víš, Černoch. Musí to střílit. Proto je limit vypadá, že je mrtvej. Tady většina vypadá, že bude mrtvá. Zleva běžej tam, odkud jsme přišli. Nice. Můžu střílet?
Jasně, jasně. Teďka můžeš střílet úplně volně, nemůžeš být v jakýkoliv formaci a pálit, jak se ti chce. Hit? Jaj, moja. Tak aspoň ten hit, že jo, vole. Jo, on je tady hustita dokonce poslední, že mu to nemá ani kdo nabíjet, ty vole. Tak to je hodně set, no. Jsem myslel, že jsem tady ještě akorát viděl někde... Topík ještě byl. No, topík. Ale ten má sapera, až s tím nemůžeš nabít. Jo, tam je. Tak to bylo komický, vole. To bylo smutný. Zprava nabíhá, jo? Jsou přímo napravo teďka. Jsou poslední dva. Já jsem dal zase hit. Ještě náš mě přetal sekerou. Jo, oni totiž 19 ještě mají, vole, nad 15, vole, těch lidí, těch lightů. Ej, oni tady furt revivují, co to je? Jo, tamhle ještě tapek. Dej mi vteřinku, já ho jdu střelit. Tak pojď do něj, pojď do něj. No tak musíš mi uhnout od toho. To byla dobrá. Dobrý teamwork. Už nestřílet, jo? Už jenom čárčujem. Jasně. Beru si oficíra, jo? Jo. A jako je nás o 20 víc? Skoro. A tady ta pusy jedna utíká, vole. Come on, drobku, to byla vyžíračka. Hlavně, že jsem ho hitl, vole, a nezabil čuráka. Sak. Tak jestli mě posakuješ, tak mi to tolik vadit nebude. Tyhle, tak dobrý, taky jsem někomu joinknul tejpka, tak. Takovéhle praktiky jsem tě jako slyšel řešit z jiného adeptama, to já nedělám takové věci. Ježiš, já jsem zabil pro obrazáka. Zase nalevo, jak se spawnete. Jsem buglej, takže to chvíli potrvá. A Brivele zase. Mám nahoře pistolku. Dolejny burcí. A poběžte. Nechceš pro brzáku chcípnout? Ne, tak to je 18 ppčku. Tak nechceš chcípnout? Hodil by se mušketa. Vidíš to, když je to ppčku, tak je to ještě menší ztráta. True. Kdyby to bylo moody, to by to úplně nejmenší ztráta. To by ses i připlatil. Jsi v pořádku? Není, umírá, nechápeš? To bylo volání o pomoc.
Boj se, netku. Chceš si vzít poslední, Tome? Jasně, o tom četu. Já nevím. Možná... Ať sípneme aspoň nějak stylově, že jo. Tak jako stačí říct, jo? A já nás nasměruji tak, že spadneme na jednu kouli. Co, drobku? Chceš... Mám si to tady vzít, jo? Vem si. Nebudeš se zlobit, nebudeš. Ne, jo. No tak jo. Tak já se obětuju. Děkuji. Děkuji. Zastavte na mojí pravý hitu a palte. Napravo a palte na kafku. Nice. Wow. Hlína, no, vole, a jejich, vole, to dragouni. Já si vzpomínám, když jednou jezdili s husarama, ale všetci měli důstojníka, měli ty vyjebaný pistole. Jo, tak to bylo ale na jiném eventu, vole, a tam jo. To neřešili čuráci, že všichni běhali, vole, a pálili z těch pojebaných pistolek, že? Tak to je jejich problém, ne? No, ale když to dělali, jako, že byly animáce a dělali to na tebe, tak to bylo strašný, poběžte. Zastavte na moji pravý tu a palte. Hit. Poběžte. Jdeme. Zastavte za mnou to a přebyte si. Můžu ho zapít. Do it. Ne, máš tady jedno. Rip, palte, pal. Poběžte, nechte to bejt. Schody doprava ode mě. Zastavte na mojí pravitu, čelem zad a palte. Bacha na naše, jo. Palte dál, co můžete. Nabijte si už nepalte. Poběžte. On z jich zabil, vole, jaká rovina. A teď bylo to omylné, nebo to bylo naschvál? Netuším. Ale řeknu to takhle, nedíval bych se obojmu. To je slovo do pranice. Zastavte na moji pravé tu a palte. Baby, jsi střízlivý, jsi tak motáš. To se jenom pletou ruce, hele. Já mám třeba 500 ping, tam jako a já pak vidím jenom, že je svým, jako ať je těžké se zařadit do liney. Poběžte tak, za mnou. Tak problém vyřešen. Zastavte za mnou, přebyte si. Ale chápu, na to ti to musí plavat všechno. Nice, i Martinyho. Poběžte. Zastavte tady na moje levý tu a palte. Nice. Ostrostřelec. Palte dál, palte.
Nice. Já jsem bůh. Přerovnejte pak když tak na moji levou, jo? A palto, jestli vidíte, jsou za tím kamenem a nalevo, když tak jsou ještě. Ježiši, poběžte. Schody doprava. Co tam vytvářejí ty inteligenti? Se zabijejí furt. Zpátky na mě. Se něco prostě... Zastavte za mnou tu a přebyte si. Ty se nudí, no. Přerunujte na moje levou tu a palte. Mezi stromama jsou kreténi. Já jsem bůh. Aspoň, že ti to lítá, vole, já jsem zabil jenom na střelbu dva a to byly, vole, když jsme byli v té Arteny minulý kolo. Je, já jsem se ještě netrachil. Je boj. Mně jebe ten preobraz, jak má prostě kanón a dalších prostě plácnu 15 lidí u lajny a ta lajna prostě stojí jenom vedle toho kanónu. Že to ty lidi baví do hajzlu. Přebyte se na palte. No se přežiju, že ano. No to jo, to je hezký, že přežiješ, ale baví tě to stát vedle kanónu celý kolo a prostě nic nedělat? Jako chápu, není to těžký na velení, že jo? A chápal bych to, kdyby to bylo, jako když jsme to měli my, že jo? Že bylo, vole, 40 na 40 a my jsme byla jedna ze dvou line na naší straně, že jo? To nějak pochopím. Ale nechápu to, proč jako to dělají, když, vole, je to velká linea a ještě do toho, že jo, na plném eventu, takže můžou v pohodě odejít, vole, a dělat si, co chtějí. Je to prostě jejich věc, no. Kolik nás je? Jsme tři už jenom, ne čtyři. Tak to tady zakempíme, budeme dělat zase artigardy, můžete si dělat, co chcete. Dobře, Robi, budeme se být, ale dal bych pravidlo, že bychom asi mohli přežít do charge. To je pravda, no. No, to nejde přebíjet už, když nejsiš. Ne, ne, nemůžeš to přebíjet, no. Ti to nepíše ani nemůžeš brát z toho. To je blbost. No, je to dělaný tak, aby ne to, že, aby nemohl tu artenu použít kdokoliv, protože pak by ta arty byla ještě víc OP, než je, že. Ježiši, tady, kdybychom stáli na tamtom místě, tak bychom dostali přes píču. Co jít? Co stává, no? Nemůžeš nic? Ty vole, já už na maně asi týden a půl, ty vole, mám úplně v prdeli jeden můj čelestní kloup, ty vole. Nechtěl bych žvejkat. Je to na hovno, no. A teď mám moje zubařka to volno do 15. No, ale já si myslím, že to bude, jako, že to nebude zub. Já jsem teď byl na vytržení zubů a bylo to v pohodě. Máme chargeovat, prej už nestřílet. No, nestřílet, vole. Degeši, vole. Tady se napravdu ber si to mé do psíra. Já už jsem si to vzal.
Já jsem se ještě hevnil, ale to shot before ještě. To nerevné, to střílel podle mě těsně. Tam to no, přál, že no. Shot before, but jako... Nevím, jako jestli trvá, vole, pět minut, než vystřelíš, no. No, tak oni většinou střílejí i třeba 5 sekund potom all charge, že jo, a nechají to letět prostě, a když to někoho sejme, tak to neřešej. Když to nějaký obce spadne, no. A když se jako letí to před celou mapu, tak... No, tak a taková kule, vole, to je rychlý. No, ono se to nezdá, ale jako pár sekund to je, než to proletí přes tu celou mapu od jedný arteny k druhý. No... Něco na tom bude, ale... Je to vyrovnaný, borci. Ej, on už asi po třetí udělal něco s nějakým tím KGL-kem. Teď byl ten poryrybán, jak předtím musím kíkovat nebo něco. První blok zapy a drž blok hlavně. Blokuj! Já jsem dal side block. A znovu. Teď jsem ho dal znovu a už jsem na něm umřel. Pojď Tome, to máš. Tak asi nevíš už, no. No on tam psal, že ten příští bude last, ale jestli už je vole. Jo, ten příští last, no, no vím, právě. Ale teďka psal. Tak to, jestli bude něco, tak to bude nějaká rychlovka, že během chvíle dá all charge. No jako v Rakousku už odešlo 20 lidí, tak. Nevadí. Chodí. To ještě vyhrá? How can you call yourself a warbender if you were never banned for racism? Jsem to přežil, tyhle. No nevím, tak máme. Tak už asi nic, no. Mě tak strašně mrzí, tyhle. Potom už říkal, že to bude poslední. Jo, ale už je 58. Můj kůň. Tak jedu. Oj. Borci, tyhle, co to tam bylo, to zabíjení, jej? To se bude poslední. Takže já dám. Na vědě.